Pak dal Dominik Kostka krásný gól v zápase Mladé Boleslavy. Boleslav hostila Jablonec, nakonec porazila svého soupeře 3-1 a Kostka po zápase řekl, že on hlavně jako nechtěl udělat chybu, aby z toho nebyl protiútok Jablonce, jo? Že na to jako myslel. Práskl do toho a je z toho takhle krásný gol. Proto to dál. Ne, fakt, fakt letí dlouho, to vypadá hrozně, ale ten neskutečný gol. Fakt na gol roku už v prvním kole, no, jako fakt krásný. Pěkný. No. Já ani nevím, jestli se tady to dá chytit, jestli je to chyba Gluma nebo není z takové dálky. No tak, co by mi na to řekli trenéři brankářů? By mi nevím. Takovýhle gol dával do stálek kdysi ze Slavii. Skoro z půlky hřiště to bylo, že jo? Ale si to pamatuju, takhle z dálky dal takovýhle gol do stálek. Jednou Jiránek dal takový, v Rusku Jilize dal takovýhle gol taky. Jo. A víte kdo? Laco Jurkemik. Legendární taky, gol. Taky, no. Za československou reprezentaci. Ale tady už někdo to, myslím, řekl dávno, že buď to skončí ve druhém městě nebo na parkovišti aut, a nebo je to gol roku, a tady to je ten příklad, kdy to je gol roku. A bacha, měl to těžký, ty musíš neudělat chybu. Já si myslím, že byl zbytečně skromný. Tam se to dalo okomentovat, trefuju to na tréninku běžně. A on řekl, já jsem chtěl, aby hlavně z toho nebyl protiútok. To je rozný. To je zase ten marketing, PR, musíš se umět prodávat. Musíš se umět prodávat. Kdyby řekl, že takový gol až příští. Nemáš takový ty góly, kdy jako centruješ a zapadne to tam, to se mně stalo moc krát, ale co máš? Hoši, viděl jsem, že Gološ je venku, jak se mu to tam foukl. Nazdar. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.